Pane. Nic, bolí záda. A jak to? Z práce, z těžký dřiny. A proč vás to tolik bolí? Říkám, z práce. A kde pracujete? Já svařuju. A nemrkej na mě, vole. Státní svářeč. Já svařuju. Co pak nám povíte, pane Pepo? A co vy povíte? No, já jim křupky teďkon. Aha, a ukážete nám nudle z nosu? Ne, já žádný nemám. Jak to? Vy nesmrkáte? Smrkáme, žádný nemám. Aha, a co vy? Ukážete nám ještě něco? Co ho budeš vidět, se tím ukážem. Nudle z nosu? Holuby učí více. A co vy oba dva? Učíte se dobře? No nic. Tak řekni to, co si říkal to Daniel Máček pro to. Daniel Knotek Prima FTV.